Hlavním partnerem Victory Show je Eskerit, doplněk stravy na podporu imunity a zvýšení odolnosti vůči stresu. Dalšími partnery jsou Selfie Market, výtvarně zábavná interaktivní expozice na Václavském náměstí 11, počítačová společnost Mikenopa, přední dodavatel audiovizuálních a IT služeb nejen na českém trhu, a ReproSign.cz, společnost pro veškeré reklamní služby, velkoformátový tisk a vše, kde jsou obrázky a písmenka. Mediálními partnery jsou Radio Color a Radio Hey. Michael, Victory Show. Nazdar, čau, hoj vám všem na Victory FM. Myslíte si, že tohleto všechno bylo jako zadarmo? Že jako takhle jednou se snesl Bůh a řekl, tak tady máš? No, popravdě řečeno to tak trošku bylo. Vítám všechny diváky YouTube kanálu Victory Show i posluchače Radia Color i Radia Hey. Tohleto je další pokračování našeho pořadu, tak se bavte nebo se zapte a mrtvé, když tak někam, no, odneste, vy víte kam. Michael, Victory Show. Vypadá, že zde ležela mrtvola. A vy jste kdo, člověče? Poslouchejte, nezdržujte mě, já na vás nemám celý den. Musím ještě vyšetřit další vraždu na pohlavním nádraží. Kdo vám udělal tu bahuli? Zeptám se znovu. Mě by zajímalo, kdo vám udělal tu bahuli? Tak to vypadá, že tady asi někdo nechce spolupracovat. Pánové, zatknout a odvést. Co jste to říkal, strážníku? Vy idiome! Vy nevíte, co je idiom? Idiom je samozřejmě ve vybraných slovech. Jak by asi tohle mohla být mrtvola? Kdo by si dovolil manipulovat s mojí mrtvolou? Kromě mojí bývalé ženy. Tak si to tedy schramstněme. Mrtvola? Původně ležela zhruba v těchto místech. Ovšem, potom ji někdo postavil a posadil ji tady na židli. A já se ptám, kdo to byl? Člověče, nezdržujte mě, já ještě dnes musím ke svému lékaři, abych se nechal opíchat proti vírům. Čemu se smějete? Všichni se nakonec budeme muset nechat opíchat proti vírům. Lá! Michael, Victory Show. Dámy a pánové, vítejte ve Victory Show, už tady s mým hlavním dnešním hostem a konečně se to povedlo, že jsem ho sem dostal. Je to Jakub Prachař, ahoj. Nazdar. Jakube, Kubo. Dobrý den. Tak prosím tě, než se začnu ptát na takové ty osobní věci, domácky a tak, prosím tě, pamatuješ si na moje Chlastunight Show, to, jako, to bylo to pivní show, že se, ty jsi sliboval tehdy, že tam jako přijdeš. Jo? To je pravda. Neudělal jsi to. Se omlouvám. Ale teď... Děkujeme za tu omluvu, ale teď navíc ještě nepiješ, jo? Jak je to možné? Ne, nepiju, protože musím točit něco v květnu
A říkal jsem si, že by bylo dobrý, abych připomínal sám sebe, protože já jsem teď rok a půl, jsem si říkal, práce není, tak jsem popustil úzdu svojí fantazii a tak prostě jsem ležel, koupil jsem si pípu domů, víš, takový ty věci. Aha, no, jako na Vánoce, jako kolem Vánoc to bylo, ne? Ne, já jsem si ji koupil dřív, na Vánoce jsem nečekal, to bylo zbytečný. Takže já jsem si koupil pípu, naučil jsem se točit fantastickou Plzeň a to prostě dělá pak problém. No a teď vlastně, že si nedáš ani, my tady máme totiž jako nabídku neuvěřitelných věcí, také tady máme dokonce i léčivé takové byliny, které určitě taky vyzkoušíš, ale ani, takže vodka ne, ani jointíček, ne já, šampíčko. Ne, nic, prostě já. Bohužel je to takhle smutný. Je to a smutný. Už jsi očkovaný? Nejsem ještě. A máš to objednaný nějak? Nemám to objednaný, já chtěl bych to. A opravdu jsi teda ten zastánce, že je potřeba, aby jsme všichni byli opíchaný. No jako takhle, já mám takový pocit, že dokavať to tak nebude, tak budeme všichni zalezlí doma, takže ono není, myslím, že moc na výběr. A nebylo lepší naopak z domova vylézt a umlátit je čepicema? Jako to je taky varianta, ale mohlo by se stát, že někteří z nás by se při tomto aktu zbytečně nakazili a bylo by škoda, když už ten show business přišel o tolik pěkných věcí, které se mohly natočit, jo, o tolik koncertů, že by ještě přišel o ty fantastický výkonný umělce a dobrých, jako jich tady není moc, jo. Takže já bych o tohle měl strach. A hlavně ještě, kdo nás bude vést? Případně to mlácení k čepicema. Přesně, to je pravda. Hele, tak na začátek my tady v rámci Victory Show také zdravíme posluchače, takže hrajeme muziku. Prosím tě, tak nějaký tip, od každého hosta chci tři tipy. A jasně. Na začátek něco, co tě jako v dětství ovlivnilo. No, já jako jsem toho měl, tak já jsem toho měl víc, my jsme měli v Trabantu už tenkrát rádio pěkný. Ale potom měli jsme Trabanta? Měli jsme Traboše, congratulations, ale v kombiku, no. Bazor v kombiku, ale taková jako barva, která... A barva? No, ona se průběhem roku měnila, když přišli kyselý deště. No, když byl z Brusu. Začal, myslím, že začal na modrý a pak začal šedivět. Takhle to bylo. Takže tam jsme měli jako, to bylo v penzionu Svět, tam jsme měli, pak Luboše Pospíšila, ale já jsem teda vybral ukázku, to mě formovalo zásadně, to bylo na základní škole, první, druhá třída, kapela Queen, samozřejmě, já jsem si nechal, tenkrát jsem si odříznul džíny, udělal jsem si z toho takový trenky, pomaloval jsem to takovýma věcma, chodil jsem v tílku. Něco jako já? Tak. Je to, takhle skoro to bylo. Mimochodem, skoro to bylo. A co to bude za Queeny? Bude to píseň moje oblíbená, Innuendo. Super. Michael, Victory Show. Vítejte ve Victory Show, mimochodem, jak jsem tady ukazoval, ty jsi měl jako namalovaný kreťasy, tohleto tričko, koukal si na záda, 87. jo. 87. To je fakt z toho roku? Ano, je to tak, měl jsem teda asi o, tomu neuvěříte, ale měl jsem o 20 kg míň, nějakých 85, ty vole. A bylo mi krásných 18, byl jsem na vojně v Malackách a dělal jsem tam diskotéku a že mě povolili se dostat jako ven z kasáren, jako v civilu, jo, že jsem nemusel dělat diskotéku v tom zeleném munduru. Takže jsem si udělal tam jako z nějakého, co jsem tam našel, z nějaký košilky, jsem si to pocákal a je to vlastně první taková základní model mé první modní řady, kterou od startu hned příští týden. Je to tvůj první showdress. Jo, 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 no tak první úplně ne, ale vlastně tak jako v 17 jsem měl první, ale tohle to bylo vojenské určitě. Takže prosím tě, Innuendo, Queeny, česká muzika, tohle a vaši, seš prostě, nepřijdeš si občas jako, jak říká ten Pavel Novotný, jako protekční zpratek. Jo, tak to je, to lidi ne, nebo nebyl někdo občas, kdo jako tě to jako dával? Jo, třeba. Tak to se tak furt, jako to je takový to nejsnažší, když někdo chce, tak potom šáhne, tako, no. Tak šáhne po týhle debilitě, která je samozřejmě jako nesmyslná, ale i když to řekne, že to nesmysl, si to stejně lidi myslí, takže jako ten pocit, že když už se takhle narodil, takže to máš hotový, no tak to je dost mylná představa. Kdybyste věděli, jaký já mám častokrát chmurný myšlenky o své vlastní profesi, kolikrát já pochybuju, je mi ousko, jo, a to už nikoho nezajímá, jo, prostě. Kolikrát je mi smutno. Jo, opravdu. Je mi smutno z vědění. Produkce, prosím vás, kapesníček pro pana Pruchaře. Děkuji. Pruchař. Hele, a počkej, takže, no, ale uznej, že jako... Jako je to samozřejmě řehole, jako držet, být jako svůj a ty rodiče nebo někoho vlastně předběhnout, ale stejně trošku jako ta nápomoc v tom, že se znáš s těma lidma a že vlastně seš v tom prostředí a že víš,
že to jako je to lehčí, jo, jako, o něco. Hele, možná je to lehčí, ale já opravdu, když jsem si zavzpomínal, nikdo mě do ničeho neobsadil, že by nějak znal moje rodiče nebo něco takového. To jako, no, to se nikdy nestalo, teda, no, to ne. A navíc tak co, prostě máš nějaký geny, jak říká moje babička, geny nevychčíš, no tak prostě nedá se nic dělat, no. Já jsem asi mohl dělat něco jiného, ale přišlo mi to takový nejsnažší tohle. Já jsem byl dost pohodlný ve své době. No, pohodlný známe. A další tvůj hudební tip? Můj další hudební tip je... Počkej, co já jsem to tam dál? No, mluvil jsi o nějakých jarech, jak jsi říkal pohodlný. Ne, ty dvou až ty jsou až třetí. Ty jo, tam. Počkej. Tam jakože vrchol, počkej, já jsem to zážitku. Jo, počkej, já jsem ti to psal, počkej, co to bylo? Luboš Pospíšil, Queenie, a potom něco současného. Počkej, ne, tam ne, Queenie, počkej. Ne, něco jsem tam dával ještě jinýho. Tak já se musím podívat, si to nepamatuju. No tohle, tak co dáme teď, ale teda za pecku musím. Co jsem to tam dával? Jestli to nepamatuju, chápeš to? No tak ale přece to teď jako nebudeme natáčet znovu, tyjo, ten celý pořad. To je blbý, vej. No. Počkej, já si vzpomenu, dejte mi chvilku. Dejte si kafičku a vyložete si sudoku. Moment, počkej, co já jsem to tam dal? Kvíli a... Tyve, tam bylo něco českýho, co to bylo? Nebojte se, dámy a pánové, chlapci a děvčata, my to tady jako vlastně pozdržíme tak půl hoďky, až si pan Prachař laskavě vzpomene. A pak se jako, víte co, ale nechte se překvapit, dáme to tam, hele, teď. Michael, Victory Show. Stále jste ve Victory Show a dnešním hostem je Kuba Prachař. A teď jsem si vzpomněl. Jsou to minus 123 minut Seven Ways to Heaven, ta písnička. Fakt, ano, takhle. To by mě nenapadlo. No, no, takhle se to jmenuje. Tak to byl druhý tip našeho dnešního hosta. Prosím tě, co ty děláš proti stresu, popřípadě proti, nebo na posílení imunity? Protože my tady máme partnera, je to Eskery, takový doplněk stravy právě na posílení imunity. Aha. A odolnosti vůči stresu. A já bych chtěl nějakou písničku, jakože vlastně no, proti stresu. Tak co jako takový tip, co děláš ty, jako když... Já ti tady samozřejmě dám krabičku, tam to si vem tu krabičku, jo, to je prostě Eskery jako pro tebe. Prosím, tam, já, pro maminku, doma. Pro tatínka, já nakrmě tím. A kdyby jako náhodou tak si takovýhle bobule nepožíval, co děláš, jako, aby ti bylo líp? No já jako přestal se pít. No to už jsme slyšeli. Ty, no, to je základ, jo. Jo. Potom teda, to jsme v pytli, co já dělám ještě? Dělám ještě něco, dělám. Jo, skládám Lego, to dělám taky, Lego skládám. A to ti pomáhá jako proti stresu? Jo, tam zapomeneš na všechno. Já bych právě naopak, jako nejsem možná jako ten správný typ, jako na ty hry, mě by hráblo právě díky tomu, že bych něco takového musel skládat. Ne, tam je to výhoda, ty si díváš do toho manuálu a v podstatě jsi soustředěn na to, protože stačí trošičku zapomenout na nějakou osičku a už to nikdy nedáš dohromady a nikdy to nedohledáš, že byla ta chyba. Takže takový jako tohle to dělám. No a potom se dívám na filmy s Jamesem Bondem. Každý večer před usnutím si dávám jednu bondovku, takže já už jsem ji viděl za ten poslední rok každou asi 20krát. Ale to mě nevadí, protože já tomu říkám bezpečný film. Když je ti fakt jako, víš, nepříjemný. Ale to jsi tam u toho sám, ne? Nebo sám. S ženou? Ne, a vlastně teď tě vlastně jako bez ženy, že? Bez ženy, no. Já právě se dívám na toho Bonda, že mu závidím to mnohoženství. A když jsi seděl tam ještě tehdy se ženou, nezakazovala ti právě třeba bondovky? Ne, to já jsem se na bondovky nedíval. Aha, jsem tak kvůli tomu jste se vlastně to jsem se zase, a to je asi možná ten důvod. Takže já jsem, to jsem se, hodně času jsem trávil v garáži, tam mám bubny, jsem tam měl zaparkovaný, takže jsem bubnoval. No. Hned po svatbě? Hned po svatbě jsem začal bubnovat. A hrát na osvučená dřívka. Ale, no ne, teď jsem si bubny odvez někam nahory, kam se nemůžu dostat, takže tam jsou zavřeny. To mě taky, jako to je dobrá věc. No. Já jsem jako dokázal hodiny hrát, jsem poslouchal jsem hudbu různě. Hele, a teda já bych právě chtěl v rámci té naší dnešní, nejen dnešní, ale vůbec celý té série, udělat pecku právě proti stresu s těma umělcema, co tady jako budu mít. A tak jsem tě prosil, jestli by si nenapsal kousek textu. Já jsem tady splodil zatím takový jenom směšný kousek. Jako jaro po covidu dobrou zprávu nesu. Hlavní důvod je můj původ, už bylo dost běsu. Stačí smiling a good feeling, zbavte se plíz děsu. Nakopněte svoje síly, my jsme tady proti stresu. Tak máš něco? Mně se líbí, že to je, že to není ani ABAB, že to je AAAA, že se to všechno rýmuje, to je dobrý.
No to je vlastně takové, nebo skoro, já miluju potom jako ten totální rým, nebo absolutní rým. Jo, že vlastně nesu, to je krásný. Takže nemáš něco, jo? Nebo nemám. Děláš něco s muzikantama? Já potom, až budou Zangijovci, jo, tak jo, já si s ním oťuknu. Já jsi to prozradil, jako máme tady v dnešní show, jako hudební hosty, ale nevadí. Aha, promiň. A ještě se zeptám na ten třetí v podstatě jsem ten pořad, od začátku jako je to pokažený, na kapelu jsem si nespomněl. Přetočíme to celý znova. Tak jo. Prosím tě, ještě než třetí tvůj hudební tip, já to trošku tuším, co chceš dát, ty jsi to tady už jako lehce naznačoval. Prosím tě, 17. listopadu ty skutečně chodíš každý rok na jary do Lucerny, nebo jak to bylo? No, loni ne, a já jsem někdy jsem vynechal, že jsem hrál, třeba to se někdy tak podařilo, že jsem si to nehlídal, jsem si tento datum. Ale jinak, když to šlo, tak jsem chodil. Minulý rok jsem to nešlo, ale udělal jsem náhradní program, já jsem se zavřel u mě doma do kulny, nějakou malou kulnu, kde mám tu pípu právě, zapálil jsem si Lucernu, abych měl pocit, že jsem v Lucerně, a pouštěl jsem si vaše písně. Byl jsem tam samozřejmě o samotě, protože nikdo nemohl přijít, to bylo zakázané, takže já jsem tam sám seděl. Ani s rodinkou to nebylo? Jeho máma přišla. Jo, a my jsme si pak dokonce, ty jsi s mojí matkou telefonoval. No, já se omlouvám jako dodateče, ještě má paní Batulkou zdravím, kdyby náhodou. A taky bych jí tady chtěl někdy jako potkat, že já na ní chodil, já se kamarádil svého času s Jirkou Lábusem a chodil jsme do Ypsilonky a maminka tam hrávala. Jo, to je pravda. Takže jako, jako takhle. Známe se trošku jako ne osobně, ale já jsem tehdy byl prdlej, že bylo 17. listopadu, no, koncert nebyl, tak jsme se doma, myslím, tam byla Sandra Pogodová u mě doma na chalupě, na baráku, já to mám spojený dohromady, že mám garáž s barákem, se vším všude dohromady, tak jsme se tam prdli a byl jsem na ní strašně jako hustý, že v té sluneční, jak je vošklivá, úplně až odporná. To jí udělalo radost, já se smál. Tak nějaký ten typ hudební od JR, co tak jsi vybral? Já jsem teda vybral z vaší poslední desky píseň Tři elektrálové. Co je super truper. Michael, Victory Show. Dobrý, hezký, příjemný den, dámy a pánové, chlapci a děvčata, to je tady ve Victory Show. Já jsem Václav Štůravec a jsou tady mé otázky. Naším dnešním hostem je, Jakub Prachař, vítejte, dobrý den. Dobrý den. Pořad spočívá v tom, že se budu rychle ptát a vy budete rychle odpovídat, znamená, může být ano, ne, popřípadě můžete dát i vlastní fakt, ano? Ano. Na začátek tady máte ještě od Fridays salát. Děkuju moc. Objednal vám ho váš kolega z rádia, že prý jste salát. Tak první otázka, byl váš první sexuální zážitek s ženou? Ano. Dobře. Její jméno? Marcela. Skutečný důvod, proč skončili Nightwork? Aby kapela JR a Monkey Business mohli mít víc koncertů. Spal jste někdy s Liborem Boučkem? Děkuji za rozhovor. Pardon za odpověď. Ale jsem to chtěl dopovědět. A tak můžete pokračovat. Spal jsem s ním v domě jednom. No dobře, bereme to jako ano. Koho z politiku byste klidně, Vídio Pídio, takzvaně vyhodil z okna? Asi Bábu. Je někdo, koho z českého showbiznisu vyloženě nesnášíte? Ne, já si vážím každého člověka, kdo dělá tuhle tu podřadnou práci. Sedmá otázka, natáčel jste někdy ovlivněný alkoholem nebo drogou? Ano, natáčel jsem ovlivněný alkoholem. Zbytkovým alkoholem. Nebo drogou? Drogou ne. Dobře. Holíte si intimní partie? Ano. Ale každou půlku jinak dlouhou. Dostal jste někdy zaplaceno za podporu? Ano. Ne. Nedostal. Já bych to chtěl vysvětlit, protože spousta lidí si myslí, že jsem je podporoval, ovšem to bylo úplně jinak. Já jsem se ocitnul na jejich internetových stránkách, jakože podporuji, ale bylo to proto, že my jsme dřív pomáhali. Já jsem byl podporovatelem protikorupčního fondu, který měl tenkrát AB, a to vypadalo všechno poměrně dobře. A potom protikorupční fond překlopil na jejich stránky, jaksi, že je podporuji, ale tak to není. Já jsem se potom z těch stran nechal smazat po tom, co jsem se to dozvěděl. Takže to je ta pravda, ano? Jestli by nebylo lepší v tomto případě dát fund, ale dobrá. Desátá a poslední otázka. Jaké se vám líbí ženy a jací muži? Mně se líbí ženy hubené. Hubené s prsy, ani ne velkými.
a musí být velice sečtělý, inteligentní. A muži? A muži se mně líbí blondiáci svalnatí. S červenou bugatkou, dobře. Tak. Tak jo, děkuji mnohokrát, to byly otázky Václava Šťouravce, papa, ahoj. Michael, Victory Show. Ano, jste ve Victory Show, naším dnešním hostem Kuba Prachař. No a teď přichází na lámání chleba, protože teď jsme jako probrali všechno, co jsme chtěli vědět, protože nic víc nás nezajímá. Jo, a teď takzvaný vtip-tip, takže jako, protože je ten pořad proti stresu, hudba dobrá a humor. Já jsem vždycky jako tak jako chtěl spojovat humor s muzikou. Někdo mi tvrdil, že to je blbost, že ty věci jako neděláš to dobře. Nepatří k sobě, jo, že vlastně buď to je to muzika, nebo to je humor. To nám říkali taky, proto jsme si asi... Fakt jo, a kdo třeba? No různě lidi nám to říkali, že ta naše kapela, že to vlastně je nechutný, že to vlastně... Vy jste na tom ale jako vlastně postavili kariéru, že to je hudba s humorem. No jo, vlastně jo, no proto ti říkám, že já jsem za tohle spojení, já jsem pro, to není špatný. Vlastně, dobře. Tak dej prosím nějaký svůj oblíbený for, jo, ať se, nemusíš u toho stát. Ne, děkuji. Jo. Tak tady je ten vtip. Přijde malej kluk za svým tátou a říká, tati, co je to hospoda? Tati, proč pláčeš? To co? Jo, super, gratuluju. Děkuji. Tak, to je hotovo. Michael, Victory Show. No a potom je tady taková soutěž, taková hit parádička. Říkám tomu opakovaný vtip je vtipem. Mm-hmm. To znamená, že minulé i příště a přes příště tady bude vykládat ten samý vtip jako další host. Rozumím. A my si potom uděláme hypošku, kdo to jako řekl nejlíp. Dobře. Takže prosím, tam tadadá. Takže jednou takhle, že jo, je to takový vtip vlastně z minulosti. Barman zavírá hospodu a tu si všimne, že na podlaze leží jeho štamgast, tak k němu přijde, zvedne ho, štamgast zase upadne. Říká si, tak co s ním, čece, já bych, nemůžu ho to zavřít, že jo. Tak ho hodí přes rameno a nese ho domů, najde v peněžence adresu, kde bydlí podle občanky, donese ho domů, zazvoní, otevře žena a říká, ten barman říká, tak tady ho máte. A ona říká, no jo, ale kde má invalidní vozík? Michael, Victory Show. Ticho.
Dámy a pánové, víte, to je znova tady ve Victory Show v dekoraci Selfie Market, tak vy víte, že jsme takový kulišáci, že vždycky na vás něco ještě novýho vymyslíme, viděla? Tak našimi dalšími hosty, hudebními hosty, jsou ne bratři, ale ani ne manžele, ale vlastně otec a syn Zangijovci. Takže tohleto je Imran, kterého znám, vlastně je to jeden ze zakladatelů JAR, je to tak? Ano, v nultém období, pozor. A nulté období to je nějaký 88 nebo 88 lomeno 9. A takový ty jízdy feur. No, tak to už bylo, to bylo 0 plus 1. A ty jsme udělali dohromady asi 4, viď? 4 jízdy feur. A na tu první přišlo 450 lidí. Luděk byl u kasy a vybíral 29 korun vstupný. Luděk Hrzal tady z Rádia Kolor. Tohle to je kdo, prosím tě? To je můj syn. Dobrý den. Vy jste prý i filmař. Ano. A už jako máte hotovou FAMU, nebo co děláte vlastně? Studuju FAMU a teďka studuju online, teda online, ano. Teď studuju magisterské studium ještě. Má do toho jako bouchá na bubny, jo, takže jako se potatil. Jo. A vy spolu jako děláte teď nějakou novou desku, jsem slyšel, a chcete tam i mě, jo. A proč? No, děkuji za rozhovor. Chcete tam vidět, proč? Protože si myslím, že bys tam jako měl být z hlediska toho nultého období, ano. Jaru, a chci, abys tam zarepoval prostě, jako, aby ses tam projevil. Tě tam chci. Máš to jak připravený, děláš to ty desku pro tátu jako? Přesně tak, byl to dárek. A je to teda jediná písnička, kde bude někdo něco vokálně dělat, jo. Jinak je to celý instrumentální ta deska. Jako já jediný budu vokál. Přesně tak. No tak dneska to bude taky podobný, já jediný budu dělat vokál na závěr. Prostě Kubo, Kubo Prachař, znáte ho, viď? Známe. My jsme spolu hráli jednou a to bylo v Meat Factory, že jo, jo takhle. No. A fotil jsi s ní na Instagram. Ta fotka je příšerná. Ne, to je to, co já říkám, že můj Instagram mi vyhrál hlavní cenu hrůzy, takže já se omlouvám, je to tak, taková je realita. Já jsem tam bych nechtěl. Vypadám tam šíleně, ale nicméně jsme tam spolu. To je pravda. Tak prosím tě ještě, Kubo, na závěr té naší dnešní talk show, co jsi to připravil za nástroj? Já jsem si připravil schůdky, kuchyňské schůdky s ručníkem a dva tupé nože. Takže má vlastně tupé nože a proč ten ručník, aby to bylo jako takové jako tlumenější? To mělo ten komorní tlumený zvuk. Prostě úvody se musí hrát takhle. A kdybych se rozparádil, mám ještě v zásobě lžičky. Tak super, bavte se nebo zapte se, to je Victory Show a naše závěrečná improvizace. Bob! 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 Rušíš mi ryby. Bob! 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 Rušíš mi ryby. Tak vypadni, hned vypadni, sebr se vypadni. Rušíš mi ryby. Sk-tabam, sk-tabam, sk-tabam. Hlavně no stres, no stres, no stres, no stres. No stres, vyčisti se, no stres, lehni si. Pomož mi, rybičku mi uchytni. No stres. A hýbeme se tam u vás doma. A pojďme všichni, se všem, na naše kačery Donaldové, pojďme všichni k rybníku. Pojďme tady zahulákat na ryby, ahoj. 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 No stress, no fuck stress. A břišní tanec nebude? Michael, Victory Show. Ty, dámy a pánové, tady finál dnešního Victory Show, jsme zdaveni, ty, to jsem netušil, jsi takovej prostě hudební jako genius, ty, vlastně. Já bych chtěl hlavně posluchačům říct, aby si všimli v té 30. vteřině, tam jsem, myslím, tam jsem ukázal svůj talent naplno. Jestli to zrovna nevystřihneme, ale jako budeme se snažit jako to tam zachovat, když už to tady takhle nahlásil.
No hele, já ti moc krát děkuji za tu návštěvu a doufám, že to není naposled, že to trvalo opravdu 2 roky. Původně jsme se rok bavili o účasti na té Chlastunaj show. Nakonec, možná proto, že teď jako nemá do čeho píchnout, tak je tady, jo. Tak pozdravuji Bejvalku. A... Řítím, děkuji. A doufám, že se někdy uvidíme. Já taky doufám. Give me five. Ahoj. No, čau. Díky. Čau. Kuba Prachař. Naschle. Michael. Victory Show. Hlavním partnerem Victory Show je Eskeri, doplněk stravy na podporu imunity a zvýšení odolnosti vůči stresu. Dalšími partnery jsou Selfie Market, výtvarně zábavná interaktivní expozice na Václavském náměstí 11, počítačová společnost Mikenopa, přední dodavatel audiovizuálních a IT služeb nejen na českém trhu. A ReproSign.cz, společnost pro veškeré reklamní služby, velkoformátový tisk a vše, kde jsou obrázky a písmenka. Mediálními partnery jsou Radio Color a Radio Hey.